Pojďte,
Che vola, si deve... Thank you.
Ciao. Sam,
Typ, bara ett uppjobb. No ty vole, tak tu střída nebo ne. Yeah.
On se mi dá gola, už si pojď aktivně do toho rohu. Mama, ty jsou třece. Nebo on! Ty vole! Thank you.
má Pepí, přeberte nějak. Tak vlastně. Vás tam tady. Těžká, že se dobře ty míč. Jenom stůj! Proti! Levá noha!
Pán rozhodčí, dvou penalty. Tak
Tak ale běž! Ty vole. Ty do piče. Pojď do piče. Odpovědně, už jsi zodpovědně, první balon.